Vítám vás u dalšího dílu ze hry Hearts of Iron. Jelikož jste si psali o to, aby díly z této hry vycházely častěji, tak tady už máme pokračování, kde hrajeme za naše Československo, takže už 12. díl. Rozhejbeme si teda čas, no a pojďme si říct, o co jste si vlastně napsali u minulého videa. Nejdřív si teda ještě nastavíme nějaký to státní zaměření. Zkoumali jsme totiž horské jednotky, tak si dáme podpůrné jednotky, abychom vylepšili taky podpůrné zbraně. U minulého videa jste si psali o to, abych víc zkoumal letadla, což znamená, že bychom museli zkoumat AV B-135. Potom, abych rozšířil tankový arzenál, takže pravděpodobně dal víc továren do stavby tanků. A nějakou tu bojovou loď, abychom vyzkoumali, abychom mohli začít stavět přístavu lodě. Myslím si, že to bude dobrý nápad, když už máme přístavy. No ale teďka si pojďme nastavit, abychom si rovnou postavili těch přístavů víc, přeci jenom a potom ty lodě stavíme rychlejc. Takže dáme si stavit přístav v Pomořanech. No a zároveň máme další vojenskou továrnu, kterou právě můžeme nastavit k nějakým tankům. Viděl bych to asi k středním tankům, protože těch zatím máme dost málo. No a máme rovnou další továrnu, takže tam přihodím dvě. Musíme teda taky dokoupit Wolfram. Když se podíváme, odkud bychom mohli koupit. Sovětský svaz už by měl jenom dva vlastně, dvě jednotky Wolframu. Takže budeme muset koupit z jiného státu. Viděl bych to, že nakoupíme z Portugalska. Je takový neutrální. A dáme si teda stavět další vojenskou továrnu. Jak vidíte, v Německu jsou pořád nějaké bitvy teďka, kdy spojenci teda válčí s Německem. Jsem docela zvědav, co s ním mají v plánu teďka udělat. Vyzkoumali jsme hrubý kanon vzor 35. Ten si určitě dáme stavět. A vyzkoumáme si teda nový letadlo. Tak to bychom měli. Teďka se nám ty továrny staví fakt opravdu hodně rychle, takže máme další vojenskou. Postavíme taky nějakou továrnu na Slovensku. Tak a dáme další továrnu do těžkých tanků dáme. Máme tady událost pád Berlína. Vždycké jednotky došly až do Berlína. Tak dáme si stavět hrubý kanon vzor 35. A musíme zase dokoupit další suroviny. Že nakoupíme od Sovětů. Brzy budeme mít vylepšenou těžbu. Mimochodem, všiml jsem si, že máme z obchodu 10 civilních továren. Což znamená, že docela dost států s náma obchoduje. Můžeme se podívat, že s náma obchoduje Německá republika, Belgie, Portugalsko hlavně a Norsko. Od nás vlastně ocel. To protože s nově získanýma územíma jsme získali spousty ocele. Tak máme další volnou loděnici taky. Zatím teda dáme stavět další konvoje. K těm teda nebudu suroviny dokupovat, i když jich máme málo. No a dáme si stavět nějakou bojovou loď teda. Zase bych to nepřeháděl nějakým velkým křižníkem. Myslím, že máme jenom dvoje doky na stavbu a to je hodně málo. Takže bych postavil lehký křižník. Zatím teda vyzkoumal, potom ho postavíme. To by teda mohla být první československá bojová loď. Teď jsem si taky uvědomil, že bych měl stáhnout letadla z jejich mise, protože oni pořád lítají nad Československem. A občas se stane taková nehoda, že nějaký to letadlo prostě spadne. Takže je vrátíme do letiště. Máme další loděnici, takže rovnou se tam zase dáme stavět další. Pokud tam je ještě místo. Ještě mám místo v zadních Pomořanech. Jo, Němci se docela držejí, i přesto, že pravděpodobně to bude jenom nějaký slabý odboj. Zajímalo by mě, za co bojujou vlastně teďka.
Tak jste mi někdo radil, abych napadl Maďarsko. Já, jak už jsem říkal v minulém díle, myslím si, že s Maďarskem bychom měli udržovat co nejlepší vztahy, protože je možný, že to bude náš jediný spojenec nakonec. Tak další vojenská továrna, že si dáme stavět. Dáme si stavět tak nějakou tu civilní. To je asi za ty civilní továrny, že pak stavíme další a zároveň nakupujeme. Spojené státy se připojují ke spojencům. Japonsko vyhlašuje válku na Spojené státy. A taky máme hotový výzkum. No ale nejdřív tady máme ještě nějakou událost, kterou si přečteme. V prvních dnešních tiskových zprávách oznámila Moskva oficiálně anexi Tanu Tuva. Nejvyšší sovět souhlasil se žádostí parlamentu Tuvanů o členství v Sovětském svazu. Malá Tuvanská lidová republika, kterou oficiálně uznával jen Sovětský svaz a Mongolsko, bude začleněna jako autonomní oblast. To pro nás asi není až tak důležitý, ale samozřejmě je to asi taková ta zajímavost. Jinak psali jste si taky o to, abych vám vlastně vysvětlil, jak jsem si nainstaloval češtinu do Hearts of Ironu. Jak jste třeba teďka viděli sami, ta čeština není úplně ideální, ale tak postačí. No a vlastně to, jak se instaluje, to si ukážeme nejspíš v dalším videu. Já vám to teda zkusím nějak podrobně vysvětlit. Tak teďka bychom mohli vylepšit lehký tanky. My docela dlouho nevylepšovali. A mohli bychom přiřadit motorizovanou pěchotu. Tak bohužel nemohli, protože jí máme moc málo zatím. Nad časem. Málem bych zapomněl na ten výzkum, který tady máme. Na co se zaměříme? Brzy budeme moci zkoumat nový samopaly. Vyzkoumáme si horskou pěchotu třetí úrovně. Na tu máme totiž teďka bonus, že i když by to pro nás byla jakoby zatím budoucnost, tak tím, že máme bonus, tak to máme za 32 dnů. Vyzkoumáme budoucnost horské pěchoty. No, máme nějaký nový jednotky na rozmístěný. A to jsou střední tanky. Teď si nejsem jistý, střední tanky už tu máme, jedny. Máme poskládaný docela hodně dobře, ty střední tanky, takže si myslím, že jsou dost silný v boji. Akorát bychom možná mohli přiřadit ještě protiletavskou obranu. Ano, přiřadíme protiletavskou obranu. Tak a máme tady nějakou událost. Pojďme se podívat, co se děje. Máme teda hotový státní zaměření. Tady si dáme teda další, protože pokračujeme k té váleční akademii, abychom mohli zkoumat ještě rychleji. Dáme si teda rozvoj dělostřelectva. No a můžeme vidět, že s Německem už válka skončila. A Německo bylo silou přiřazeno do spojenců. Aby si už nemohli tak dovolovat asi. Zajímavý. Zároveň teda Německo přišlo o některé území, které měly u Rumunska bezdůvodně. A Francie je tady ještě teďka větší. Bylo by fajn, kdyby to vrátili Jugoslávii. Přeci jenom s Jugoslávií bychom možná mohli ještě jednat. Za co nás ty Francouzi mají, že si jezdí po našem území? Bez našeho dovolení. Nebo to mají od nás dovolený, nejsem si teď úplně jistý. Mají to od nás dovolený. To jim zrušíme. Vyhoďme ty mizery z Francie z naší země. Tak to je zajímavě napsáno. Tak máme volný další továrny na stavbu. Takže dáme stavět další vojenský a viděl bych to tady. No a další novou továrnu přiřadíme pod motorizované jednotky. Budeme už teda muset dokoupit to palivo, protože už nám chybí i tady u těch motorizovaných. To už je docela škoda. Takže asi dokoupíme od Sovětů. Pravděpodobně, pokud se v tomto díle nestane něco hodně převratného, tak to bude asi takový ten díl, kdy prostě zkoumáme nové věci, vyzbrojujeme se a připravujeme se na nebezpečí, který tady okolo nás je. Tak máme další loděnici.
Zrušíme teda i Velký Británii, jejich přístup na naše území. Pojďme se podívat, jak to vypadá u Japonska. Tím, že Amerika teďka pomáhá spojencům, tak by mě zajímalo, jak dlouho dokáže Japonsko storovat. Protože si nemyslím, že by to vydrželi teďka. Dokud bojovali tak nějak jenom proti té Francii, Velké Británii a samozřejmě Indii, tak jsem si myslel, že to Japonsko společně s těma čínskýma státama, který získali, bude schopný je porazit. Že ale do hry se zamotává i Amerika, tak nevím, nevím. Mohli bychom vyzkoumat mechanizované vybavení teďka, nebo nějaký nový tanky bychom mohli. Mohli bychom vyzkoumat super těžký tank. Potrvá to 64 dnů, no tak já myslím, že to je jednoznačný. Super těžké tanky jsou vrcholem evoluce těžkých tanků. Větší, lépe vyzbrojené, s větším obrněním. Ovšem také s většími problémy s měkkou půdou a mnoha mosty, které neunesou jejich váhu. Tak já myslím, že všichni známe pauze třeba a asi víme, jaký tam byly problémy, když Němci vlastně postavili pauze. Tentokrát ale bude pravděpodobně Československo prvním státem, který vytvoří tyhle ty obrovské tanky, který nevím, jak moc budou schopný se pohybovat. Budou to ale vzory 44 Waldstein. Díváme se, co chystá Sovětský svaz. Sovětský svaz chystá válku s Japonskem. To znamená, že teda opravdu všichni se rozhodli, že to Japonsko zastaví. Když se jim zcela jistě povede. Tak, máme hotový soustředěný průmysl. A dáme si vyzkoumat syntetický olej, abychom mohli začít stavět vlastní syntetické rafinérie. Díky tomu budeme schopni vytvářet vlastní ropu a gumu a následně ji vyvážet i do ostatních států. Což nám vlastně pomůže, že budeme mít víc civilních továren k dispozici a díky tomu budeme samozřejmě moct víc stavět vojenské továrny, loděnice a tak dále a tak dále. Tak dáme si další přístavy. A dáme, už máme 5 přístavů hotových, to je docela slušný. Aby z nás ještě nebyla námořní velmoc. No a taky bychom si měli sem dát těžký tanky, který máme hotový. Jak můžete vidět, když to porovnáme s těma lehkýma tankama, tak ty těžký tanky jsou o trochu větší. To myslím, že ze začátku ani nebyly. Nebo možná byli, nejsem si jistý. Každopádně přiřadíme je pod velitele, který má na starosti tanky. A vezmeme dvoje lehké tanky. A ty přiřadíme pod toho druhého velitele. Pokud si pamatujete z minulého dílu, už jsme začínali mít problém s tím, že máme moc tanků a málo velitelů. Tak dáme další továrnu, aby nám stavěla... Abych to viděl na motorizované dělostřelectvo. Nemáme teda gumu, ale to nevadí, nechci si mi teďka to utrácet další civilní továrnu. Tak dáme stavět vojenský továrny v Čechách, na Moravě a na západním Slovensku. Tak a rád bych nechal předělat jezdeckou brigádu, neboli kavalerii, na rychlou divizi. Jak vidíte, všechno, co na to potřebujeme, už máme. Takže můžeme se zbavit konečně kavalérie. Tak a máme to nový letadlo vyzkoumaný. Vyzkoumáme si ještě S-528, což je slušná podpora vlastně. Taky máme hotové rozvoj dělostřelectva a posouváme se pořád blíž k té váleční akademii. Bohužel potřebujeme i vývoj doktrín druhý úrovně. Zatím teda uděláme obyčejný vývoj doktrín. No a konečně máme hotový lehký křižník. To znamená, že Československo má v tuhle tu chvíli vyzkoumanou první bojovou loď. Teda sice ty nejslabší úrovně, ale to nevadí.
No a další loď, kterou bychom mohli dát zkoumat, by byl bitevní křižník. Dokážeme ho postavit? Ale jo, zkusíme to. Třeba se nám to povede, i když ten už je náročnější i na suroviny. Tak a teďka místo těch konvojů, co tady stavíme, si dáme stavět lehký křižník. Tak když to rozhejbeme, můžete vidět, že budeme mít první hotový křižník 21. srpna při této rychlosti. To znamená, pokud budeme celou dobu mít dostatek surovin na to, abychom mohli stavět maximální rychlostí a budeme mít pořád těch 5 loděnic. Samozřejmě, až postavíme ty další loděnice, tak je k tomu křižníku přidám taky, ale možný, že to bude ještě rychleji, než jak to tady odhadujou. Dáme si stavět taky nový letadla. Taky nám tu pořád bliká varování, že nám chybí nějaká továrna, která by stavila taktický bombardéry. My už od začátku měli nějaký ty taktický bombardéry, když se podíváme na letectvo, tak to jsou vlastně tady bombardovací letecký pluk, nějaký dvouplošníky a nějaký nám chybějí, že bychom měli asi dostavět další. Zdá se, že už i Maďarsko, tím, že má přístup k moři, tak začíná námořní válku zkoumat. Zatímco Německo provádí výcvik armád. Mohli bychom se někam vydat námořně, jakmile budeme mít ty bojové lodě, jakmile tu první postavíme. Zrovna o tom mluvím, máme postavenou další loděnici, kterou tam přidám. Tak, a musíme zase teda dokoupit palivo, bohužel, jinak bude nižší rychlost stavby. Mohli bychom někam zaútočit námořně. Nevím, jestli bychom akorát nenaštvali všechny ostatní státy. Tak, máme vyzkoumaný super těžký tank Waldstein. Zatím teda asi nemáme továrny, které by byly schopný ho stavět, ale je to dobrý, ne, mít ten pocit, že ho máme vyzkoumaný. Tak, zrychlíme si zase dobu výzkumu. Vyspělým počítacím strojem. A máme tady samozřejmě další doky, které dáme na stavbu našich křižníků. Nastavíme si, aby křižníky byly potom tady v Pomořanech. Tady se ještě bojuje námořně. To by mě docela zajímalo s kým. Přeci Japonsko nemá lodě až tady. Vlastně je tady jeden stát, na který bychom mohli zaútočit bez toho, aby se na nás spojenci vrhli. Nebo abychom je naštvali. A to národní Španělsko. Pokud bychom měli dostatek námořnictva, abychom národní Španělsko porazili při námořním souboji, byla by tady vlastně možnost se tam zkusit vylodit. Ale v tuhle tu chvíli vůbec nevím, jestli by to mělo smysl a hlavně jestli bychom je dokázali námořně porazit, protože tím naše námořní síla je zatím je nulová. Tak dáme si stavět další továrny. Zase snažím se co nejvíc to vlastně stavět na našem původním území. Tak máme tady další vojenskou továrnu, kterou bychom mohli přiřadit k novým super těžkým tankům. Zatím je situace taková, že potřebovali bychom třeba 40 super těžkých tanků, abychom je mohli někam dát, abychom s nimi mohli útočit. A postavíme tři, vlastně 4 teďka, 4 za rok. To není úplně nejlepší. Že za 10 let bychom měli mít první super těžký tanky, když budeme pokračovat touhletou rychlostí. A já věřím tomu, že to nějak urychlíme ještě. Buď tím, že budeme mít víc vojenských továren, anebo tím, že nakoupíme suroviny, které nám chybějí. Taky tady čekají nějaký ty lehký tanky, které bychom mohli někam dát. Ty asi dáme do Prahy. A přiřadíme pod velitele. Musím říct, že máme teda opravdu docela silnou armádu.
A nečekal jsem to, že bude mít až takhle silnou. Tak další vojenská továrna, tentokrát bude na... ...na ty letadla. Pravdu bychom potřebovali ty syntetické rafinérie, ale to než se vyzkoumá, tak to ještě chvíli potrvá. To nejspíš stihneme až v příštím dílu, to vidím. Ale určitě stihneme ještě vývoj doktrín. Což mi připomíná, jestli už máme tadyhle... Tady ještě nemáme, hotový všechny vojenské doktríny, to bude chtít ještě dodělat. Jsou hrozně důležitý potom při boji. Tak a další vojenská továrna, dneska jsme jich postavili opravdu hodně. Dáme stavět další motorizované jednotky, protože už brzy, možná ještě v tomhletom díle, budeme moct první motorizované jednotky přidat třeba k těm lehkým tankům, kde se to teda asi hodí nejvíc. Možná bychom mohli vlastně už teď, budeme to zkusit. Tak, ještě máme dokončený státní zaměření, vývoj doktrín. Teď mě tak napadlo, že bychom mohli taky zkusit ten loďařský odkaz, který nám teda zrychlí výrobu lodí. Odkaz loďařů, no. Ne, nejdřív dojedeme tu válečnou akademii a potom vylepšíme ty lodě. Teď teda budeme dělat schéma motorizace, který nám přináší výhodu na výzkum něčeho, co už jsme vyzkoumali, takže to vlastně je k ničemu. Ale to nevadí. Pořád nám tady blikají ty škodové loděnice, které by ale nám všechny lodě zhoršily, když by nám zrychlili hodně výrobu. Se nám nehodí. No a já si myslím, že aby tady ten díl zase nebyl moc dlouhý. Ještě teda nastavíme stavbu dalších továren a myslím si, že to tady dneska prozatím už ukončíme. Tak, nastavíme si loděnici. No, myslím si teda, že tady bychom to mohli ukončit a pokud jakoby chcete, aby... Takhle, napište si sami do komentáře, jestli chcete, aby byly videa častěji, ale byly třeba takhle kratší, nebo abyste jakoby třeba si počkali díl, ale pak to video mělo půl hodiny, nebo já nevím, 40 minut klidně. Rozhodně si napište do komentářů. No a samozřejmě mi zase poraďte, co bychom měli vyzkoumat dalšího. Vám jsem na nic nezapomněl z toho, co jste mi tam psali, tak letadla jsme vyzkoumali nějaký nový, nebo ještě zkoumáme, nějaký nový tanky taky stavíme, stavíme dokonce ty super těžké tanky, a také jsme vyzkoumali novou loď, kterou už teda začínáme stavět, a možná, že už v příštím díle bude mít Československo první bojovou loď, na což se teda opravdu těším. A jsem zvědav, jestli budeme mít nějaký námořní velitele, ale hádám, že asi ne. Logicky asi ne. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, já se budu strašně těšit zase na vaše komentáře, protože si pak vždycky pročítám všechny pod tím videem. Potom samozřejmě, než jdu natáčet další díl, tak se vždycky je pročtu, abych na nic nezapomněl. No a pokud se vám tady to video líbilo, tak rozhodně dejte like, napište nějaký teda, jak už jsem říkal, superový komentář. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike a napište třeba proč. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň nepročnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky můžete tohleto video sdílet, no a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.